Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte, dnešním hostem je milý host z Los Angeles, pan Josef Doležal. Pane Doležale, dobré poledne u vás, nebo popoledne u vás. Dobrý večer u nás. Dobrého večera přeji. Tady ještě je teprve 11 hodin, poledne bude za hodinku. Tak předpoledne. No, dobře. Mně se to taky trošku plete a oni, nehledě k tomu, že oni přehazují letní a zimní čas u ano, vás taky. Vlastně. Taky ano, ano, ano. Takže pak se to o hodinu zase ještě k tomu přehazuje. Zdravím posluchače u nás v České republice taktéž a přeji dobrého večera, doufám, že se program bude líbit. Já tak taky. Uvidíme. A doufám, že nám vydrží spojení takhle dobře, jako funguje. Pane Doležale, máme ano. Víc témat. První téma, asi byste se měl vyjádřit jako nestranný pozorovatel zvenčí na naše velmi důležité volby do Evropského parlamentu. Tak bych prosil o vaše vyjádření, jak se to viděl od vás ze Spojených států. Já, co jsem tak trošku to pozoroval, samozřejmě podle mě zase bylo SPD ublíženo, nebo jim byly vzaný hlasy, přehozen dle mého soudu, ale přesto dostali aspoň dva mandáty, myslím, že to bylo do Evropského parlamentu. Ano. Takže to je výborný. Akorát, víte, já nežiju u vás a já nevím, jaký jsou tam emoce, co všechno se píše a co je pravdou nebo není. Takže já to spíš beru úvahou, logickou úvahou z toho, co vidím tady, anebo co se dovím. Začnu trošku z jiné strany k tomu. Teď byl v týdnu schůze Bilderberg, jestli víte. Ano, vím. Což je v podstatě každoroční taková nejdůležitější schůze jejich jak politiků, tak oligarchů a různých lidí, který mají vliv na chod světa. A samozřejmě, co mě zarazilo, se tam probíralo takzvané establishing, neboli dát dohromady evropskou armádu pod velením Wehrmachtu. Jo? Ano. Což inklinuje a znamená, že se vážně s tím zabývají to, co už vlastně v podstatě všichni vědějí, kdo se s tím zabývá, že k čemu bude asi sloužit ta evropská armáda, podle mě k potlačování. Víte, ono ani, já bych neřekl, že bude hrozbou proti Rusku jako takovýmu, i když může být, ale spíš potlačování nepokojů, na který nebude stačit policie v Evropské unii. No nicméně, já bych neodbočoval zase. Proč se zmiňuju o Bundeswehru? Protože jeden z těch kandidátů, mluvím teď o SPD, je generál Blaško, že? Ano. A vypadá dobře, jako slyšel jsem na něj chválu a tak dále, ale jako co mi tam trošku nesedí, jsou dvě věci u něj. Za prvé ho podporoval do voleb náš známý Václav Konopník, že jo, neboli anonym VK. To víte, že? Hej, k tomu se vyjádřím potom, až skončíte, pane Doležale. Dobře. Tak to je jedna věc taková, lidi u podpory ze strany VK mají různé názory. A pak mě zarazila další věc, že generál Blaško studoval vojenskou akademii v Bundeswehru. Jo? To znamená, on vystudoval vojenskou školu v Bundeswehru. Myslím, v 94. roce to bylo. Což mě taky zarazilo, protože já vím, že třeba je to zbytečné to, co říkám, že já to házím jenom v podstatě jako myšlenku do placu, aby se lidi zamysleli. Je to třeba zbytečná konspirace, ale chci se o ní zmínit, protože co se týče
budoucnosti Evropy jako takový, tak tam se plánuje 20 let dopředu a možná i více. Takže proč to říkám? Protože jako samozřejmě nic není náhoda a zdá se mi divný, že studoval zrovna, i když vím, že je na straně hnutí, jako národního hnutí, nebo tak vystupuje, tak prostě tohle bych rád vlastně dal jako myšlenku do hlavy lidem, aby zauvažovali, protože ať si říká, kdo chce co říkat, rozumíte mi, já se držím vždycky pravidla, ne podle slov, ale podle činů poznáte je. Tak, jo? Ano, podle Bible. Tak. Takže třeba je to zbytečné to, co říkám. Vysvětlím. Ale jako já myslím, během jednoho roku už budeme tak trošku vidět, jak to směřuje a kam, kterým směrem to směřuje. Asi tolik k tomu, k těm eurovolbám do toho Evropského parlamentu. Tak pane Doležele, s panem generálem Blaškou já ho znám velmi dobře, protože my jsme ho hodně podporovali. On vystudoval vysokou vojenskou školu ve Vyškově, měl nástavbu, byl na stáži v Moskvě a když se v podstatě utvořilo velení spojených armád, spojeneckých armád, tak z každého státu tam měl být jeden velitel zástupce a byl vybrán našimi nejvyššími právě generál Hynek Blaško. A protože, aby mohl působit v této funkci, musel projít, to nebyla vysoká škola, která by byla pětiletá nebo něco takového, to byl takový delší kurz, musel projít kvůli kompatibilitě velení tím školením Bundeswehru. V současné době je právě nejvíc osočován tím, že on hovoří při všech svých vystoupeních proti NATO. On právě tím, že tam pracoval v těch strukturách, tak ví přesně, i když je vázán mlčenlivostí, tak přesně ví, jak funguje a působí NATO a proto se stal jeho jedním z nejvyšších kritiků této organizace, této aliance. A on taky si nebere vůbec servítky, on říká, že to vůbec není obraná aliance, ale že to je útočná aliance především jestřábů ze Spojených států, z Pentagonu. Proto je on označován těmi sluníčkáři a odpůrci jako zrádce, protože vystupuje proti NATO a například, když se ho ptali v televizi, co říká na to, na ty rozmíšky mezi NATO, Spojenými státy a Ruskou federací, všelijaké ty provokace, teď jsme se dověděli s těmi lidmi v tom Čínském moři, tak on říkal, jakmile ta útočí na Putina, tak dostanou na frak. Takže asi takto k tomu. A to, že ho podpořil Venca Konopník, tak ten hovořil 2 měsíce proti všem a všemu z SPD, ale první den voleb, pátek, když už byli skoro ze 40% odvoleno, tak teprve on, když viděl a zřejmě měl informace o těch preferencích pana generála, tak on řekl, že tedy generál Blaško je asi dobrá volba. Ale, pane Doležale, to byla finta. Protože on věděl, že už to stejně ten generál vyhraje, nebo že se tam dostane. A chtěl udělat fintu v tom, že já nejsem proti SPD, já doporučuji přece generála Blaška. Když už věděl, že tam bude. A tím, aby si získal důvěryhodnost opět jako důvěryhodné médium. Ale hned následně na to opět píše proti SPD. Takže to byla jenom taktický manévr. Nic jiného v tom nehledejte a on měl informace, které obyčejní lidi nemají. Dobře, já to chápu, je to všechno v pořádku. Já jsem čet to, co prohlásil
jak se chová, jak vystupuje. Zatím to vypadá v pořádku. Já jsem jenom na to chtěl upozornit. A je to úplně jedno v podstatě, protože, jak říkám, každý ať říká, co chce, jako Venca Konopníku prohlašuje něco a přitom je to finta, jak jste říkal. Víte, uvidíme, do roka uvidíme. Ano. Já věřím tomu, že máte pravdu. Já zase tak dalece to neznám a ne, že bych to neznal, ale já to nestuduju, protože myslím, že to není důležitý. Teda je to důležitý, ale není to důležitý z hlediska vývinu světové politiky, spíš pro nás jako pro Českou republiku. Ano, ano. A říkám, že prostě do toho jednoho roku uvidíme, já věřím tomu, že máte pravdu, ale jako chci na to upozornit, protože se stávají velká překvapení, s kterým nikdo nikdy nepočítal. Víte, ono je to těžký, protože v podstatě celá ta politická struktura, nejen vojenská, vojáky už pomalu žádné nemáme, ale i politická struktura, která je teď u moci, nikdo z nich, ať je jakýkoliv, tak nemůžete říct, že na něm nenajdete, na tom politikovi, něco špatného. Ano, jo, protože samozřejmě. Ale on, pan generál Blažko, když hned na začátku kampaně do evropských voleb, nebo do voleb do Evropského parlamentu, tak on ten fakt, že studoval Bundeswehru, on ho říkal, protože on byl velitelem spojeneckých sil armády České republiky při NATO. Takže on musel projít s tím školením. Já to chápu, to je v pořádku a nehledě k tomu, že by to ani zatajit nemohl. Ale ano, ano, on se s tím taky netajil nějak, on to řeknul na rovinu. Tam, jak já vzpomínám, ten takový ten fešák, co byl velitelem, taky ten Petr Pavel, nebo ano, Pavel, ano, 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 ano. No, vidíte, já když ho poslouchal jsem, tak jsem říkal, no to je strašný, to je strašný. No ano, to je úplně něco jiného. No, přesně, já vím. Já to právě proto to uvádím jako kontrapříklad, který ke generálovi Blažkovi, že jo, aby, jako, ale říkám, dejme tomu rok a uvidíme. Jak se všechno vyvine. Já mu, abych se vám přiznal, tak já ho znám osobně hodně, hodně dobře. Doporučovali jsme ho našim posluchačům a hodně lidí ho kroužkovalo. On dostal čtvrtý nejvyšší počet preferencí z celé republiky, 47,5 tisíce hlasů okroužkovalo, ale paradox, on nikdy nestudoval v Sovětském svazu. On studoval v České republice na Vysoké škole vojenské ve Vyškově a potom teprve na tom školení Bundeswehru. Pan generál Pavel celou vysokou školu absolvoval v Moskvě. A úplně se otočil. Ono je to zajímavý, protože je to zajímavý. Je to zajímavý. To máte jako, jak teď s bývalýma komunistama, že jo. Ředitel, nový ředitel České televize, bývalý komunista. Ano. To je Babiš, že jo. Je to zajímavý, prostě, jak se všechno obrací. Ale k tomu se ještě dostaneme při tom ovlivňování lidí. Ano, ano. Pane Doležale, my jsme, a teď to je taky zajímavý téma, máme 75. výročí největší logistické operace historie lidstva, Overlord, vyronění v Normandii. Byly to velká sláva. Jak se díváte na to, že i náš tisk a světový, třeba francouzský prezident prohlásil, nebo někdo z francouzské delegace prohlásil, že vítají americké veterány, kteří tam ještě žijí, vítěze nad nacismem druhé světové války, a přitom tam nepozvali, vůbec tam nepozvali, aspoň já o tom nevím, Vladimíra Putina, když víme, že Sovětský svaz byl ten vítěz té války. Jak více koukáte na tenhle ten aspekt?
vůbec, co říkáte Overlordu, protože tam bylo vyloděno během krátké míry 1,5 milionu lidí, včetně techniky, bylo to něco úžasného, já jsem o tom četl podobně. A na druhou stranu, že označují americkou armádu jako vítěze nad nacismem. No, to mě celkem neudivuje. Teď, co jsem slyšel, tak osvobodili i Českou republiku. Ano, ne? Československo. Ano. Takže oni osvobodili kde koho. To je v pořádku. To ať říkají, co chtějí, to já myslím, že ještě lidi si dobře pamatujou. Tu historii nezmění hned, ale až dejme tomu za 20 let. Ale, protože to se mění všude, já jsem na tuto akci, to bylo 75 let vlastně od to vylodění v Normandii, tak jsem na to koukal spíš, já jsem to téměř opominul, jako při záplavách těch informací, co se teď všude děje, ale zarazilo mi, všimnul jsem si, víte to, ta Normandie je v podstatě takový symbolický akt proti lidskosti, abych to tak řekl. Ono je to můžu špatně rozumět, ale viděl jsem, já se to pokusím vysvětlit, z hlediska trošku uhneme do spirituálního světa, mně to celý připadá problematický, protože já osobně nemám si myslím, že druhá světová válka byla, nebyla vyvolaná jenom Německem, ale byla plánovaná. A nechci mluvit o tom, kdo podle mě to všechno dal dohromady. Jen to řekněte. Jen to řekněte, kdo podle vás vyprovokoval druhou světovou válku. To je zajímavé téma. No, jestli to chcete slyšet, tak já nevím, jestli se vám to bude, ale myslím, že to byla zrovna Velká Británie. Jo? Mm. Protože tam je několik takových jako Göring a různý, prostě takový osoby, který tam hráli svou roli v té druhé světové válce. A i ta Normandie v podstatě mě připadalo jako největší taková oslava, satanistická oslava, obětování lidí. Tam padlo přes 10 tisíc lidí, že jo, ten první den. Ano, ano, na nejvíc na pláži Omaha. A tohle všechno, když si shrnete a dáte si k tomu takový obrázky, který jsem zahlíd v tisku, kterým rozumějí jenom lidi, kteří se s tím zabývají, tak tam uvidíte anglickou královnu, která tam gratuluje všem těm mocnostem, který se zúčastnili toho vylodění. Ano. Samozřejmě jste správně řekl, že s podivem, že nepozvali nejen Putina, žádnou delegaci vlastně z Ruska, vysokých představitelů, protože to vlastně zvítězli Rusové, vyhráli druhou světovou válku. Ano. Ale to všechno bych pominul, protože já chápu, že tohle byla velká příležitost k provokaci, tohle vlastně tyhle ty oslavy. Takže chápu, proč nepozvali Rusy. Ale co mě překvapilo, takový obrázek, jak že nejenže nepozvali Rusy, ale pozvali Merkelovu. Ano. Která tam byla za Německo. Já nevím, Němci se osvobodili od Němců, nebo co to mělo znamenat. Já vím, co to mělo znamenat, ale prostě nedávalo to žádný smysl. Vy pozvete vlastně mocnosti, který bojovali proti nacismu, a přitom tam pozvete Merkelovou, vlastně nejvyššího představitele Německa. Nejzrůdnějšího režimu, který tady byl. Ano, přesně tak. To nejde nějak dohromady. Samozřejmě to součástí provokace. Ale co bylo ještě víc taková zajímavá, když se podíváte na tu fotku, jak jim tam gratuluje, tak gratulovala, nebo respektive podávala ruku i Merkelovi. A ta Merkelová měla takový tmavě modrý až téměř černý kostým a britská královna zase rudej. Což je
to je zase spirituální, to je vlastně oslava sebe, oslava obětování pro větší sílu satanistického hnutí. A to je to, co tam proběhla. Nejenže tam ta vlastně Merkelová neměla co dělat, ale navíc ještě byla v tmavém a britská královna jí gratulovala celá v červen kostýmu. Takže to stojí za zvážení. A pro lidi samozřejmě ty satanisty, kteří jsou obrovsky rozmnožený po celém světě, který vědí, co to znamená, že je to obětování vlastně těch lidí, tak to dává smysl, protože vlastně to vylodění v Normandii, tam jich obětovali hned první den 10 tisíc. To se jim tak hned tak nepodaří. Mm. Já myslím tím satanistům, že? No, takže asi tolik tomu. Jinak máte pravdu, já jsem si toho taky všimnul, protože, a zarazila mě jedna věc, pane Doležale, většinou chodí Angela Merkelová v červeném saku. Nejvíc ano. Fotek má v červeném saku, to jsou taky znaky satanismu. Vím o tom, že britská královna Alžběta je jedním z nejvyšších členů té hierarchie, těch poschodí. A tak jsem si říkal, proč asi ta Merkelová si nevzala to svoje oblíbené červené sako. A tak jsem si taky říkal, a teď se možná pletu, vy jste v tom víc zkušený, ale pane Doležale, nebylo to jakoby známka podřízenosti Angely Merkelové, která je na nižším stupni té anglické královně, o které se ví, že zastává opravdu velmi vysoký stupeň zasvěcení? No ano, samozřejmě, to je, ona je vlastně ten velitel a ty, kdo jsou v tmavém, v oblečen v tmavém, eventuálně v černém, tak ty jsou samozřejmě podřízen na nižším stupni. A obvykle, že, když se setkají, tak se setkají za nějakým účelem, to znamená gratulace k něčemu, jako třeba Lady Gaga, tak to je ta zpěvačka, který gratulovala, že úspěšně vlastně přebrala další mladí lidi, má na ně vliv a tak dále, tak ve věci teď toho vylodění, kde gratulovala Merkelový, chápete to? To je úplný posměch lidem. Nejenže je to obrovská provokace, ale je to výsměch všem lidem. A oni už v podstatě ani už nic nezakrývají. Tak. Protože to už je do očí bijící, protože ona, nejen všichni už to víte, víme, nejen lidi, co se s tím zabývají, že červená a černá barva vždycky v satanismu znamená, jedna je nadřízená, to je červená, a tmavý obvykle bývají podřízen v tom satanismu, ty barvy. A tak nejen, že ona pozve na oslavu vlastně osvobození, pozve Němce, ale pozve tam Merkelovou a pak ji ještě gratuluje. Takže tahle návštěva, to je vlastně, nejenže, jak jsem říkal, je to v rozporu vlastně s historií, ale já nevím, jestli to můžu tak říct, aby to neznělo trošku divně, ale víceméně to je nejenom, když to udělají takhle otevřeně, tak to už je vlastně poslední stage, poslední schod takovej, kde vlastně ty představitele toho satanismu oznamujou lidem a podřízeným, že vyhráli, když už se s ním přestanou jako tajit. Rozumíte mi? Jako když vidíte třeba atentáty, které jsou na lidi běžný, a když vidíte, o co jde, že třeba některý jsou způsoben, nebo většina z nich, governmentem, tajnýma službama, tak třeba se to značí tím, že mají hozenou botu u takzvaně mrtvejch a tak, pravou
většinou pravou botu, aby ty lidi, kteří sledují, vidějí tu fotku, věděli, že je to umělý všechno. Mm, mm, tak u tohohle satanismu prostě je to zase ta červená a černá barva. No. Víte, a další takový paradox, který jsem tam viděl, tak mě tam připadalo, že si tam z toho dělala manželka Donalda Trumpa vyloženě šprťouchlata, protože podle protokolu, když se hraje státní hymna a je to na nějakém oficiální akci, tak se mají sundávat sluneční brýle. Nemusí se sundávat dioptrické brýle, ale sluneční brýle, to je jakoby ozdoba. Melanie Trumpová tam ty brýle nechala, si ty sluneční brýle na sobě. Máte proto nějaké vysvětlení? Je tak blbá, anebo to byl nějaký skrytý symbol? Protože politika a vůbec tohle konání, to se je o symbolech. Všechno je o symbolech. Ano, máte pravdu, pane Kapele. Tady ono totiž, zaprvé to slouží několika účelům. Zaprvé tomu člověku nevidíte do očí. Takže, protože vlastně v oči to je to vidíte do duše tomu člověku pomocí očí. Jinak jako pohybama čikoliv ty lidi to můžou hrát, ale očima poznáte, jak ten člověk to myslí. Proto, a nejen proto, protože i třeba lidi, kteří jsou si sami sobě nebo sami sebou nejistí, tak nosí brýle sluneční, aby jim nebylo vidět očí, aby nebylo vidět, že se bojí. A to je nejenom v případě toho, že se bojí, ale je to určitý symbolismus. Ale v podstatě, co to zase znamená, jak říkám, tohle to už je vlastně vyústěný toho celosvětového řádu, protože oni vědějí, že státy jako takový budou končit, nebo chtějí, aby končili. Jo? To znamená, ne aby existovala Amerika, aby existovala Česká republika, nebo tak. Ne, oni jak chtějí udělat ten celosvětový vládu jedněch, celosvětový government, neboli vládu. A tyhle ty lidi samozřejmě v těch nejvyšších pozicích o tom už vědějí, proto někteří už se neskrývají ani tím, že je jim to úplně jedno, co se týče nějakých zažitých. Teď v podstatě, teď jsem čet zrovna, myslím, předevčírem, že ani anglická královna při tomhle právě nezachovala při návštěvě našeho prezidenta dekorum. Já nevím, co tam provedla, ale přesně poprvé v historii tam něco provedla. Protokol, že nezachovala nějaký něco v protokolu. To se taky obvykle nestává, a obzvlášť ne u britský královny. Že jo? Takže všechno jakoby řekl, že to už jsme o tom mluvili spolu minule, všechno začíná klimax vlastně toho celosvětového governmentu, který bude pomalu teď přecházet k moci. No, takže, jak jsem říkal, ono, tohle to všechno je vlastně na světě spojený. A tento právě, ta oslava v Normandii, to nebyla žádná oslava, to bylo vlastně jenom vlastně ta informace pro lidi, kteří to sledujou, a hlavně pro satanismus, satanisty, to byl vlastně známka toho, že vyhráli, takzvaně. To oni si myslí, že vyhráli. No, ale to taky tak vypadá. Vypadalo. Vypadá to tak. Pane Doležele, jak se dívala americká strana na tuto oslavu? Protože já jsem nikde u nás nečetl vyjádření americké strany. Popisovali naše média, popisovali, že Trump ji poplácal po zádech a já nevím, co ještě, teda myslím královnu, že jeho synové nezaplatili v hospodě někde v Irsku, protože jsou zvyklí platit kartama a tam tu kartu to neměli a tak dál, ale někde jsem nečetl,
jak hodnotil americká strana, americký tisk a média toto výročí, protože to se přece nejvíce týkalo amerických vojáků, Američanů a Kanaďanů. Tak můžete o tom pohovořit, co se dělo ve Spojených státech ohledně? No, to, ano, to můžu. To bylo velice krátké. Oni, jako dneska už, samozřejmě zmínka ve zprávách a v tisku byla, že je výročí 75. výročí vyrodění v Normandii. Víceméně jenom řekli historické fakty, kolik lidí, kolik tam padlo vojáků, ukázali snímky, co měli natočen, ale jinak, abych vám řekl pravdu, to nerozebírali. To je jako, taky mě to připadalo až trošku divný. No, mně ne, ale já vím, proč to je. To není, prostě to nerozebírali. U vás je to důležitý a tady je to jako kdyby třeba nějaký chlap postřílel 15 lidí v baru, tak to znamená, že tomu věnujou jeden den, ani ne celý tý zprávě a tím to končí. Je tam záběr, jak prezident Trump gratuluje ještě těm, který žijou, ano, těm vojákům. A jak se projde s královnou, ke který dle mého názoru nemá žádný respekt, jak jste říkal, že ji poplácal po zádech, to znamená, tam není žádný respekt. Ty lidi vědějí a vědějí, k čemu dojde a podle toho tak zapomenou se a chovají se tak a třeba to natočí kamera. Takže tam je to vidět. Víte, ono se říká, všechno je jinak. A je to pravdou. Je to strašný, že možná to připadá i lidem směšný, že to tak řeknu, ale všechno je úplně jinak. Všechno je naplánované. Rozumíte, já vůbec nechápu, když logicky uvažuju, že lidi dají svoje dcery a svoje syny do války pro někoho, pro něčí zájmy. Otázka samozřejmě, já neříkám něco jiného, když brání svoji vlast, ale do těch útočných válek, že propůjčejí svoje děti. Jinými slovy, tady je vidět, že ty lidi, většina lidí jsou nesvéprávní. A podle toho taky oni můžou tyhle ty rody vládnout těm lidem a dělat se s nima, co chtějí. Protože lidi doopravdy, víte, to je zase psychologicky, aby jsme se dostali tam, kam nechceme, ale už od malička, když to vemte, když se narodí, dají je do školky, pak jsou ovlivňovan školou, rodiče se jich ptají, protože samozřejmě nejsou vzdělaní, co by si chtěla dělat, čím budeš chtít být a tak dále. Takže přesto, že ty lidi v podstatě, ty děti teda, jsou od malička geniální, by se dalo říct, takový slova smysl, tak už to prostředí, ve kterém vyrůstají, včetně rodičů, je dává do určitých dimenzí, že musí poslouchat, že mají tohle dělat a že musí takhle fungovat. Jako, to o tom promluvíme nikdy jindy, ale já vám dokážu třeba, že k fungování society nebo celé společnosti vůbec není potřeba, aby ty lidi chodili do práce, když nechtějí chodit do práce, nebo že by celá society v podstatě mohla fungovat na tom, že se budou takzvaně vyplácet peníze i lidem, kteří nic nedělají, protože tím ta ekonomika bude fungovat a lidi samozřejmě budou chtít, protože lidi nevydrží doma a nevydrží nic dělat, chtějí něco dělat, takže v podstatě by to dělali jakoby to, co je baví a tak by fungovala celá ta society, celá společnost, že by pracovali na tom, co je baví, ty umělci, všechno, cokoliv jiného, by naopak kvetlo, by byla taková renesance celého lidstva a přitom by nebyly vázané, že musí pracovat. Celý ty peníze, který, nebo
nebo ten systém, který teď tady u nás jako na planetě existuje, je systém využívání člověka člověkem a ty peníze fungují jako to je vyloženě satanistický nástroj k tomu, jak ovládat lidi. Ty peníze teď slouží, i když by nemuseli. Jo? Takže já se nechci dostávat zase do toho, do scestí, ale to je to, co ty peníze v současném systému dělají. A jako je, samozřejmě vidíte u lidí a u politiků, že to je pravda. Jo, je to až neuvěřitelné, co ty lidi pro peníze udělají. A ty, který vládnou světu, ty to samozřejmě vědějí a proto to může fungovat a funguje, jako to funguje. No, teď. A v současnosti. Teď jsme už v podstatě narazili na to ovlivňování myšlení lidí. Ano. Pane Doležale, mě by zajímala otázka, nebo vaše odpověď na tak na otázku. Musím trošku rozešířit. Tady bylo v úterý, už je tady každý týden demonstrace proti Babišovi a tak dále a proti Benešovi. Ale zaznělo tam, zaznělo na té demonstraci na Václaváku, že by měl Babiš vracet nějaké dotace Evropské unii. Ale Evropská unie už napsala, že by to měla vracet Česká republika a jedná se o velký peníze. Vysvětlete mi, jak se mohli nechat ovlivnit i dospělí lidi, nemluvím o těch mladých, o těch studentech, dětech ze škol, ty mají vymýtý možky ze školy, ale i u dospělých lidí, kteří tam přišli a nebyli zaplacení, že oni tam vyřvávají hesla a přitom netuší, že vyřvávají hesla proti sobě sama. Protože kdyby, dejme tomu, zničili těmi vrácenými dotacemi Babiše, tak minimálně 30-40 tisíc lidí a on by zavřel v své firmy, protože má ulitých peněz, Bůh ví kolik někde jinde, tak by 30-40 tisíc lidí přišlo o práci. Snížila by se nám tím, že bychom museli platit ty miliardy do Evropské unie, tak oni by to okamžitě poslali někam na nějaký migranty, aby se tam živili třeba ve Francii, aby jim dávali větší příspěvky nebo v Německu. To si ty lidi musí být něčím ovlivněný jejich myšlení, pane Doležele, když si neuvědomují takovou věc, že oni tam demonstrují za to, abychom se tady měli hůř. Včetně jich samotných. Já jejich myšlení nechápu. A ptám se vás, jak je to možné, že jsou tak tolik lidí, je takhle vymytý mozky, vymydlený hlavy, a ovlivněný myšlení. No, víte, máte pravdu, ono je to strašně těžké, já to taky vůbec nechápu, abych vám řekl pravdu. Já vůbec nechápu, jak lidi uvažujou. Dřív mi to, já nechci soundovat, nebo být brané jako, že je člověk staříka, že říkávali babičky, dědečkové za našich věků a času to bylo jinak a teď je všechno zvrhlý a tak dále. To je zase souběh veškerých věcí, na kterých se pracuje další dobu. Ty mladí lidi, já nechci říct vyloženě, že jsou dementní, ne všichni, oni nemají vzdělání. To je základ toho programu, toho celosvětového řádu, ano. Těch nejvyšších z nejvyšších, který udělali tyhle ty směrnice, jak se to bude vyvíjet. To vidíte u vás i ve školách, jak co se učí, neučí. Ano, zkoušky tady, my když jsme museli na státnici, tak to byla zkouška na vysoké škole. Teď si z toho dělají legraci. Ne, že já bych to vral vážně, to ne, ale něco jsem umět musel u té komise, jinak mě vyhodili. No a teď tam u vás dělají vysoké školy a právníci a tak dále, třeba za 2 roky falešně a tak dále. Mm. To je všechno nejen snižování, dejme tomu těch akademických titulů, je to morální úpadek,
co se týče těch dětí, ty opravdu nic neumějí. To já už jsem si všiml bez ohledu na to, co se teď děje. Když jsem přišel do Spojených států a moje děti chodili do školy, tak jsem říkal, co to šli, myslím, do takzvané střední školy, do high school. High school, ano. A tam se učili, co my jsme se učili v 8. třídě. A já jsem říkal, no prosím tě, říkal jsem, teď to není možné, oni se učí ve střední škole to, co my jsme museli umět v 8. třídě. A říkal jsem, no asi jim to jednou, oni jsou dementní a tak dále, nebo respektive chtějí zdementnět tu mladou generaci, což aniž bych to věděl, tak jsem řekl pravdu. Mm. A to je to, co ve velkým teď začíná, nebo už probíhá od 90. let v celé Evropě, hlavně i v České republice. To je to ovlivňování. A vlastně ty mladí si to ani uvědomovat nemůžou, co dělat. Oni rádi protestují, dostanou 20 euro nebo kolik. To víte, furt je lepší. Já bejt asi v jejich věku, tak bych taky radši protestoval, než abych chodil do školy, mezi náma řečeno. Oni jdou na pivo, tam seznámějí se s holkama, kluci a tak dále. Tak to je všechno psychologie. Co se týče u starších, tak tam byli placený lidi, kteří tam si byli. Slyšel jsem, že jste tam měli koncert nějaký, takže tohle to všechno působí na tu účast v té demonstraci proti Babišovi. Ale víte, s tím Babišem to není jednoduchý. Tak zaprvé, já si myslím, že já už jsem o tom Babišovi mluvil, ale on nemůže nic jiného dělat, protože on už je tak zaháčkovaný do toho evropského systému, že i když takzvaně teď proti němu jde ta Kalousková klika, jak si furt nadávají, kdo víc ukrad a kdo ukrad míň, ale oni jsou oba tak zaháčkovaní, že oni třeba hrají jenom divadlo. Rozumíte mi? Protože mně to připadá už až ironický, jak vůbec u nás lidi na to nereagují, nebo reagují. Tyhle ty lidi by měli být, oni nemůžou být, ale protože vládnou, ale ty lidi by měli být ve vězení všichni, jo? Kdyby to bylo podle starých morálních zákonů. Takže tady se jenom předbíhá. A teď je otázka samozřejmě, třeba, to je můj názor, Babiš samozřejmě dělá to, co po něm ta německá strana chce, protože tam má všechny peníze v bankách a tak dále, on nic jiného dělat nemůže. Ale navoko udělá jako něco jiného, takže se jakoby vzpouzí určitým směrnicím, který dostal, aby udělal. A proto ho nutí ta druhá strana, která byla jako Kalousková strana, uspořádá demonstrace, aby ho donutila k tomu, dejme tomu, v tomhle případě, myslím, jde o přijmutí emigrantů, který tam stejně eventuálně dostanete, protože to už bylo dávno dle mého soudu podepsané za Sobotky. Ano, bylo. Je to podle mě jenom velká hra. Je to velká hra na odvedení pozornosti pro lidi, protože, jak vidíte, rozdělí se národ na dvě strany. Jedna strana s něčím nesouhlasí, druhá strana se zříká nebo demonstruje. Víte, ale v podstatě, abych řekl pravdu, ono se vůbec nic nevyřeší. Vůbec nic se nevyřeší. To, jak se říká, rozděl a vládni, to je přesně ten systém. A jako naši herci hlavní, to znamená Kalousek s Babišem, já jsem kdysi říkal, když jsem začínal před 2 lety, nebo jak je to dlouho, už ani nevím, na rádiu, oni, chápejte, o nic nejde, oni stejnak o ty peníze přijdou. Oni to, já nevím, jestli to vědějí nebo nevědějí, tyhle lidi, oni o ně musí přijít, ty budou obětovaný, protože až přijde ta fáze konečná, aby lidi věřili novýmu governmentu a řekli, vidíte, oni tyhle všichni lhali, Babiš vám lhal, Kalousek vám lhal, všichni vám lhali,
protože to ani nejde jinak, protože to jsou všechno, tady jim jde jenom o peníze, to znamená, to jsou všechno lháři. A oni nechápají, že se za peníze, nebo možná chápají, vědějí, že se za peníze prodali, ale že o to přijdou, to je to, co nechápají, protože příští systém, který přijde, bude muset udělat pořádek, jak už se psalo, už jsem o tom mluvil ve všech programech prostě, aby byla důvěra lidí, která bude zničená, jak se uvádělo v tom Albert Pajkovi dopisu, tak aby ty lidi znova získali vlastně důvěru v ten government, tak tyhle lidi budou muset být potrestaní nějakým způsobem. Rozumíte? A to, že vlastně peníze, miliardy, to už nebude ani aktuální, protože oni nebudou vlastně nic, všechno budou mít na bankách a v elektronické podobě, takže místo 9 miliard tam druhý den najde zero a neboli nulu, a pak se ještě pro něj přijdou. A já nevím, jestli to nevědějí, nebo čemu věřejí, v co doufají. Teď oni v podstatě vedou český národ, nebo ty lidi v českém národu, ne všechny, ale vedou vás k tomu cílu toho celosvětového governmentu, ty vlády, to oni vás tam vedou, protože samozřejmě Němci, ty jsou podřízení Anglii a tak dále, o tom jsme ostatně mluvili. Takže oni jenom jsou to ty sloužící, který dosáhnou toho cíle, kdy převedou většinu těch lidí právě pod ten celosvětový government. A až tohle nastane, tak samozřejmě budou muset mít potrestaný. Myslíte si, že jako jim zůstanou peníze? Samozřejmě, že nezůstanou. Protože většina, čím více vlastní jednotlivců bohatství, tak tím více je chudejch mezi normálníma lidma. Střední třída téměř neexistuje. Ano. To je takový projev, který i u vás už začíná. Ano. Ona v podstatě, abych vám řekl pravdu, co jsem slyšel, tak ta střední třída je jenom v Praze, protože Praha je stát ve státě, že jo? Ano, je. A to, já bych řekl, díky čemu tam ještě žije takzvaně na vysoký noze, tak to není ani zásluhou, bych řekl, ekonomickou, ale cizineckým ruchem. Protože vám garantuju, kdyby tam přestali jezdit cizinci a zrušili, což bude v budoucnosti, zrušili firmy sídla, tak klesnou samozřejmě ceny nemovitostí a tak dále. To je to jedno v návaznosti na druhém a bude chudá taky. Takže samozřejmě je otázka, jak dalece, co je vlastně v plánu udělat s Českou republikou, tak my to víme, co je v plánu, ale jestli se jim to podaří, tak uvidíme. No. Pane Doležale, teď tady jsem dostal od Ivety zajímavou informaci, jak je satanismus už úplně, řekl bych, se neskrývá. Tady je nějaký webové stránky ppmagazin.com a představte si, co tam píšou. Ať si křesťan, muslim, žid nebo bezvěrec, pojď se s námi hromadně modlit za smrt zkázy naší vlasti Babiše. Není tohleto nástroj nebo výraz satanismu jak vyšitej? Ano, na webu. A je to vlastně v podstatě i součást plánu třetí světové války Alberta Pajka, kdy v tom dopise psal, že to bude jeden ze systémů, jak se povede. To znamená, že ty lidi se navzájem vymlátějí a vyvraždí, což je v zájmu satanismu. Ty víry, to znamená židovsko-křesťanská protimuslimský, k čemuž to taky vede, proto tam máte emigranty v Evropě, protože k tomu
to je plánováno, že dojde. Takže to všechno slouží samozřejmě k tomu jednomu cílu. A jak jsem říkal, to je vlastně filozofie satanistů. Kdy na konci, když ty lidi, jak jsme se bavili, budou v té beznaději, v úplný beznaději, zničen, nebudou ničemu a nikomu věřit, no tak se jim předloží Luciferova doktrína, kdy vlastně to je jakoby víra v satana neboli v Lucifera, aby lidi důvěřovali, protože kdo je, to je vlastně on, ten satan, ten Lucifer, který chce nahradit u lidí víru v Boha, a proto tohle to všechno dělá. A víte, já nechci znít jako náboženský fanatik, ale je jistý, že veškerým dění tady na zemi je nadřízená jiná energie. A ta energie je spirituální. A i ten satan, ten satanismus, teď jsme se bavili o obětování 10 000 lidí v Normandii, vlastně z toho, z té energie těží. Takže ten spiritualismus je nadřízený čemukoliv, co, ať je mluvíme o politickém, jakýmkoliv dění tady na zemi, tak musí existovat něco vyššího. V našem případě já věřím tomu, že je to ten spirituální svět, a všechno, co vlastně ten vývin budoucí, ale i minulej, zatím ovládají satanisti čím dál tím víc, protože oni obětují ty lidi, obětují malí děti, obětují cokoliv k tomu, protože ta hrůza a to neštěstí lidský samozřejmě přichází v energii, a ta energie vlastně levituje a vznáší se tady všude okolo nás. A ta energie buď to může být samozřejmě negativní, to je v případě satanistů, anebo pozitivní, to znamená v případě Boha. A tady byla odvěká vlastně válka mezi Bohem a satanem, údajně odvržený syn Boha, Lucifer, satan, který chce toho Boha zabít a dokázat, že lidi se nechají podmanit a on je ten, kdo chce být vlastně v roli toho Boha a vládnout tady u nás na zemi. A víte, já vím, třeba to zní trošku, rozhodně nechci znít jako náboženský fanatik, ale víte, když se zamyslíte, teď mě můžou potom lidi dát otázky, co si o tom myslím, vždycky to nakonec začne tady, nebo materiálním stavem, ale vždycky ten konec končí ve spirituálním, to, co je nad náma. Ono těžko bude, víte, to vemte i u dětí, s čím oni se narodí. To dítě od malička, aniž by bylo ještě ovlivněný, mluvím o novorozených dětech do stáří jednoho roku, dvou let, to dítě ví, co je správný a co není. To dítě ví, když brečí, že má třeba hlad nebo nemá. To dítě ví, jestli ho má někdo rád nebo nemá. A toho nikdo neučí. To znamená, to už je vrozený. A to tom z něčeho musí pocházet. Z něčeho to musí pocházet. Takže já věřím tomu, že ten opravdu, a z toho potom, když jsme se bavili o ovlivňování lidí, o těch demonstracích, tak vlastně věřím, že tam jsou nejen ty materiální skutky, které z toho podcházejí, uplácení peníze, 20 euro za to, že se účastní demonstrace, všechno tohleto, jak se ty lidi chovají, jak ty mladí lidi
to víte, že půjdou radši na demonstraci, kde se můžou opít, než aby šli do školy. Takže to je jedno k druhému, ale na tohle všechno samozřejmě má vliv ta energie, která je kolem nás. Já jsem teď to trošku odbočil, zase viděl video, kde zástupkyně Pirátů byla zvolená do Europarlamentu, jak tam zpívá o drogách. Ano. Hraje přitom na tu, pak si strká prsty do krku. Víte, to má být ženská. Ta se má projevovat nejen jako ženská. Já nemluvím o vystupování politika, ale o vystupování ženy jako takový. Teď to je holej úpadek. Nejenže je trošku slabomyslná a zpívá o drogách, to je pochopitelné, třeba na těch drogách je, ale jak se chová, to už v tom ženskýho v podstatě nic není, v tom chování. Jo? Takže ono je to opravdu, co tím chci říct, že musí existovat něco, co ovlivňuje lidi, protože tohle není normální. Víte, on je úpadek a úpadek. Samozřejmě úpadek byl už úpadek za římský říše, který vždycky potom přejde ke zničení a rozpadu té society. A to je to, co je, myslím, teď u nás. Ale je to zase pomocí ovlivňování, jako to bylo za římský říše. Když si Nero nebo šel a vzal si svýho koně, ne, že by se ho vzal, ale že ho ustanovil prostě ministrem. Ne, senátorem, ano. Senátor, no, Caligula kůň se jmenoval Incitatus, ano. Ano, no. Takže vidíte to. Tak to je to, co si myslím, že vlastně se děje teď v případě. A to není jenom v našem České republice, ale celosvětově. To je cítit i tady, samozřejmě, ale víte, oni řeknou, že za to může Amerika, nebo že za to můžou tohle. Ne, to není pravda. Tady jsou stejně dobrý lidi, jako jsou v Rusku a jako jsou v České republice. Ale ubejvá jich. Jo? A to je právě pomocí vlivu těch satanistů. Jo, který v podstatě působí na tu society, na tu společnost různým způsobem. Ten rozpad rodiny, který je nejdůležitější, který v té společnosti, v té society může existovat, je rodina. A oni právě zavinili to, nebo napomáhají, že se rodina téměř rozpadne. Už znevažují roli otce a matky, už je, jak víte, dávají, už je přejmenovali na parents, rodiče číslo jedna, rodiče číslo dvě. Je to taky takže cítíte, jak tu rodinu rozbíjí. Samozřejmě preferujou LGBT community nebo co. To byl. To tam máte pochody u vás. Ano, taky. Takže to vidíte, to je, co myslíte, že se stane, když ty děti to vidějí. A pane ještě Doleš, napadne, ale když ty... Já bych měl návrh. Máme 21 hodin. Ano. Dáme si teď přestávku. Mám tady připravený písničky, které jste mi poslal pro vás. Ano. A po přestávce ve čtvrt na 10 na našeho času, tak ano. Budeme pokračovat a mám ještě další téma a potom taky už jsou tady nějaké otázky od posluchačů. Takže dobře, výborně. Dáme si tu přestávku a vyvážení posluchači potom ve čtvrt na 10. Můžete volat na telefonní číslo 731 720 756 a pro ty, kteří ho neznají, tak na našich stránkách je mi uvedené číslo do studia Beta a tam tohleto číslo uvedené je, protože jste mi psali, že ho neznáte. Takže my si teď dáme s panem Doležalem čtvrt hodinky přestávku a pustíme tam písničky pro pana Doležala, ale i pro vás. Je po přestávce a já volám pana Doležala do LA. Slyšíme se? Pane kapele, a jak mě voláte?
Z okna nebo přes rádio? Přes rádio, přes rádio. Já vás slyším velmi dobře. Já vás taky, je to dobré. Vážení přátelé, ještě než se dostane na vaše eventuální telefonáty a dotazy, já mám na pana Doležala ještě jednu důležitou otázku. Zajímal by mě, pane Doležale, váš názor na jednu věc. Já jsem nedávno četl světovou statistiku, kde se po celém světě ztratí ročně bez jakýhokoliv nalezení ostatků 3000 dětí. A v jiném článku jsem četl, že ty satanisti ty děti používají na, za prvé na orgány a za druhé na krev a já nevím, co ještě. A co je zajímavé, že takový anglický královny a králové se dožívají velmi vysokého věku, stejně jako ti hlavní protagonisti těch satanistů. Například podívejme se na Johna Rockefellera, který měl 6 srdcí operovaných, chtěl se dožít 130 let a zemřel asi ve 102 letech. Podívejme se, jak vypadá Madeleine Albrightová, jak vypadá George Sereš a jak vypadá třeba anglická královna, její matka zemřela taky ve 102 letech. Tak jak to vidíte tohleto, že se ztrácejí děti? I u nás v České republice jsou případy, že se ztratili děti, malé děti, a nikdy se nenašli. Já vím, no, máte pravdu. Víte, ono je to těžký. Ostatky dětí se těžko najdou. Oni jsou to nejen děti, ale používají i ženy k těm rituálům, který mají ty satanisti. Ono se proslýchalo o anglický královně a královi, a myslím tím Georgeovi, že tam byl, že jezdili do nějaké školy do Afriky a já takhle nechci, abych to jsem slyšel, takže nevím, jestli je to pravda, ale dávám to jako ukázku, že jeli do takové školy, základní školy a do dětského domova, bylo to v Africe, kde údajně měli ty děti pustit jako do přírody a pak je lovit, jo, zbraněma, jak se chodilo na africký safari. Ano. To jsou asi zřejmě takový ty pomluvy, ale jenom je menšinuju, že jste říkal, že jste čet, já jsem čet zase tohle. Těch případů je víc. Teď tady byl například, to mluvím nejenom o anglický královně a rodu a tak dále, Rockefellers a těchto lidech. Je to zajímavé, že žijou dlouhou dobu, že? Ano, už si lidi taky začínají všímat, že oni žijou do sto let a víte, já ani nevím, jestli oni potom neřeknou, že umřeli, ale přitom je uchovávají nikde nějakým způsobem, aby to lidi neviděli, nebo aspoň ne většina lidí, a potom jsou zase takzvaně obživnutý. Jo? To je v podstatě, o co teď jde celosvětovýmu New World Order, tak, jak zlákají lidi a část Luciferovy doktríny bude, že lidi, aby přešli, aby začali věřit a aby podporovali i ten vývoj, to už zase odbočujeme, v CERNu a tak dále, je získání nesmrtelnosti. Ano, no? Ano. A to se hovoří i v Bibli, že lidi budou prosit, aby mohli umřít. Jo, takže něco pravdy na tom bude. A tohle je vše, to je teď novodobá funkce mezi jinýma funkcema toho CERNu, zařízení CERNu ve Švýcarsku, který pomocí těch výzkumů a otvírání jiných dimenzí zkoumá tu možnost nesmrtelnosti. Proto já si myslím, že v podstatě, víte, to bylo přeci i v pohádkách, jestli vzpomínáte, v různých, že ten, kdo umřel, upír, tak potom byl přivedený k životu a tak dále. Všechny tyhle ty inklinace, včetně pohádek,
mají v sobě pravdu. Nebylo, hlavně ty lidi, kteří ty pohádky napsali, to museli někde slyšet. A aby to někde slyšeli, tak to musela být pravda, protože lidi sice jsou přemýšliví, ale když něco neznají nebo nevidějí, tak o tom nemluvějí. A to znamená, že to kdysi nějakým způsobem muselo proběhnout, mm-hmm. aby to zůstalo v lidských v lidský náliži neboli znalosti. Že to už jsem zase ale odběh. Tadyhle o tom, co jsem mluvil, tady proběhla aféra Pizzagate. Ano, ano, Clintonovi. Taky tam byli. No Podesta, ten vrcholný, takzvaně údajně vrcholový, ne sportovci, ale politici v demokratické straně, Clintonovou počínaje. Ano, ano. A Podestou, že jo, to je ano. Podesta, to byl řídící toho demokratického kongresu, tak ty všichni se prý účastně měli tohodle všeho zúčastňovat a byly dokonce i fotky, já myslím, že dva lidi proto umřeli z Podestova baráku, dětí v různých pozicích a ne, jako ne v obyčejných pozicích, ale kdy byli třeba mučený nebo, nebo ty výrazy a tak dále. Takže víte, to jsou takové útržky, které normálním lidem nedávají smysl, ale to jsou vlastně ty satanisti, který, ať jsou to v muzice nebo v politice, to je jedno, ale je to vlastně, já nevím, když mluvíme třeba o Clintonovi, já nevím, jestli lidi viděli ten záznam, kdy Clintonová jako kouká, se je tam se svým mužem Clintonem a kouká najednou z ničeho nic, jako když jí nad hlavou přelítne pták. V oči se jí skříže, ano, kouká, ano. Začne se smát a tak dále. Ano, viděli jsme to. Ale to je všechno, tyhle výrazy bez příčiny. Jo? Tam nic nebylo. A právě jsem čet takový jedno, takzvaný údajný lékařský pojednání, že to je většinou, když lidi jedí lidský maso, mrtvý lidský maso. Jo? Takže dostanou nějakou nemoc, kde, víte, jako je mad cow, ta bláznivá kráva, ano, ano, ano. Moc, jak byla, tak něco podobného, jenže v lidském vydání. Mm-hmm. A myslím si, že ona, to, co jsem viděl, a viděl jsem to na videích, tak je tam nějaký zdravotní problém u ní, nejen samozřejmě duševní, ale něco tam bude, jak, ano. Něco tam je prostě. No. Ano. Tak abychom, máme tady toho hodně těch dotazů, tak se dáme na ně. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla bych vás upozornit, že když vám do studia, tak slyším v telefonu jen vás a nikoli hosta. Tak paní Magda z Prahy. Víte, ono to je tím, že když je někdo na Skypeu, tak se to občas stává. Takže to byla jenom technická. Další. Dobrý večer. Myslím si, že satanským elitám už jsou dne úplně u zadku. Mě zarazilo už po revoluci, že osobní oddělení se přejmenovalo na oddělení lidských zdrojů. Mají nás pouze za otroky. Co vy na to říkáte, pan Doležele, píše paní posluchačka Ivana. Ano, mají nás za pracovní ano. sílu, za otroky, ano. A všechno ano, to k tomu přesně, směřuje. Velice správný postřeh, je to tak, paní to přesně vystihla. My jsme de facto jenom strava pro ně. Jak duševní, a jak jsme teď se zmiňovali, i reálná strava, lidská strana, hlavně děti, protože oni těm získávají to utrpení těch normálních lidí i dětí, to je pro ně vlastně energie, z který oni žijou. Jo. Tak tady mám od kamionáka Václava z Anglie dotaz. Tak si říkám, jestli by mi pan Doležal mohl dát nějaké info ohledně toho archivu v anglickém jazyce.
Já nevím, jaké, jo, o jaký archiv se jednalo, to byste mi, pane Václave, musel upřesnit. Děkuji moc, přeji klidný a nerušený víkend panu Doleželovi i vám, Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia, a děkuji moc za všechny pořady, Vladimíre, co pro nás děláte. Vím, že to stejně nemohu docenit, ale moc a moc vám děkuji za nás, za všechny. S pozdravím, Kamiňák Václav. Já, pane Doležele, vy jste hovořil o nějakém archivu, nějaký video, nebo co, kdy se to bylo, já nevím teďka. Archiv? Nevím. Co tím myslel. Bude lepší, když to upřesní. Když to upřesní, přesně to být, tak. Ano. Dobrý večer, oběma pánům. Jedna prostá otázka. Britská královna má již velký věk, nemůže žít věčně. Kdo by podle vás převzal po ní i hned hodnost nejvyšší pozemské temné elity? Děkuji, Oldřich z Prahy. Tak, pane Doležele, jasně položená otázka na vás. Na mě. No, já bych pravdu řekl, já si nemyslím, že ona je nejvyšší hlava. Ta je samozřejmě v Římě, teda respektive ve Vatikánu. A je to ještě nikdo jiný. Máte vlastně dva papeže, že jo? Bílej, náš František, František tady, jezuita, a pak je černý papež, který je nadřízený tomu papeži, který ho máme na očích. Ale za ním samozřejmě stojí jiní, který doopravdy určují, co se bude dít. Ano, je to jasné. Mám tady telefon, tak já ho vemu. Ano. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Vladimíre, tady jsem měl nějak Václav. U nás dneska asi přišla jenom stůlky. A já jsem se chtěl zeptat pana Doležela, jestli, jak on má pořady i na některých rádiích ve Spojených státech. A já jsem se chtěl zeptat, jestli ty jeho pořady by se dali najít v archivu na těch rádiích ze Spojených států. Myslím, že říkal coast to coast, jako pobřeží k pobřeží. Rozuměl jste, pane Doležele? Ano, sice byly úryvky, ale rozuměl jsem, já nemám žádný pořady tady ve Spojených státech, mluvím o sobě. Coast to Coast to je nejrozšířenější pořad právě s konspiračníma teoriema, s jinýma teoriema, to je pravda. Je vedená George Norim, tak se jmenuje ten hlavní protagonista. Já ho znám. Účastnil jsem se takhle, na žádném rádiu nevystupuju a nevystupoval jsem. Můj syn ano, samozřejmě, ale ne já. Tak Václave, slyšel jste dobře? Neslyšel, Vladimíre, já si to poslechnu, protože v tom opravdu můžu potvrdit tady v Anglii, pravda v tom, že není nic slyšet. Ano, to asi blbne. Děkujeme, Václave. Je to šílený, není to určitě vaše chyba, ale někde ta chyba je to hrozný. Já si to poslechnu, děkuju moc krát. Zdravím, nashledanou. Vás tak tež. My to tady v rádiu slyšíme celkem dobře. Já vás slyším celkem taky dobře. Tak, vás určitě. Ano, takže vemu další telefonát, uvidíme, jestli bude lepší. Ano. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zde Pepek, neboli Joe v Podolí. Zdravím váženého pana Joe Doležela. A měl by jsem dotaz a pak uteču zase poslouchat. Jasně, jako obvykle. Už to bude cca 20 let, co proběhly události 11. září, a při pohledu České kotliny, jejíž výhled je stíněn Českou televizí a podobnými médií, to působí dojmem, že Američanská občanská společnost je jaksi v klidu, navzdory tomu, že na internetu existují snad již tisícky dokumentů, které hovoří a často i dokazují zcela jinou verzi o událostech, než jakou vydala vláda. Takže by mě zajímal ten pohled pana Doležela na chování amerických občanů v této souvislosti. Já moc děkuji za velice hezký pořad a jdu se odklížit poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak prosím, pane Doležele.
Ano, takže odpověď do Prahy 4 Podolí. Je to 9-11, je to přeci evidentní, teda aspoň mně, k čemu došlo, kdo to udělal, nevím, ale rozhodně to nebyly letadla. Je to jako ze vším. Mně připadá, jako třeba dneska vyšla zpráva z Ruska, že si myslí, že Amerika na měsíci nebyla, což já si myslím taky. Takže víte, jak mě teď to připadá, když vemu souhrně informace, které přicházejí z tisku, to, co já vím, a to, co se člověk utvoří za obrázek, když nad tím logicky přemýšlí. Samozřejmě, že i teroristi jsou uměle vytvořeni. I ten příchod emigrantů do Evropy, všechno je uměle vytvořen. A proč? Musíme se zeptat, proč. To je důvod. Vůbec nehraje, teda hraje roli, že bylo tady 9-11 a že byli tamhle, že teroristi jsou takzvaný, přitom je to uměle všechno vytvořen a lehce tomu zabranitelný. Nic se nevyšetřuje. Teď jsou zmínky o tom, že Američani nebyli nikdy na měsíci. Což já si myslím, že je pravda. K čemu to všechno vede? Musíme se zeptat, proč to je. A proč to teď směřuje i bude takzvané odhalení UFOs. UFO teď přijde, odhalení. K čemu to všechno vede? Ať se lidi zamyslejí. K čemu to vede? No k tomu, že přijde na povrch pravda a lidé zjistí, že byli podveden. To znamená, že ty vlády jednotlivých států, vlastně, nejen politiků, ale i těch ekonomických elit, bez Babiš, whatever, tohle všechno věděli a automaticky to zařizovali nebo pomáhali tomu, aby to vzniklo. Oni nevědí, že to bude takzvaně odhalení v budoucnosti. Ale vlastně to bude všechno notovat s tím, aby lidi přišli do toho celosvětového společenství, toho One World Government, protože zjistí, že všude, kde vlastně čemu věřili, že není pravda, že byli všude podveden. Ať je to Normandy, kdy byli obětovaní, ať je to 9-11, ať je to cokoliv, ať byla první světová válka, druhá světová válka. Rozumíte mi, teď si vemte jenom ty příčiny. Třeba první světová válka, kdy Jugoslávec ze Sarajeva zastřelil Ferdinanda a kvůli tomu byla válka, zahynuli miliony lidí. Dává vám to nějakou logiku? Nebo nějaký smysl? Mně ne. Nebo druhá světová válka, nebo dopis toho třeba, který byl vlastně Albertem Pikem napsaný, který už to viděl od roku 1871. Co bude? Dává vám to nějaký smysl? Mně ne. To znamená, že tohle všechno, včetně 9-11, to jsou intermeca, takové přestávky v lidských dějinách, když se něco údajně stane, a proč? Aby ty lidi se naladili na určitou notu a postupovali určitým způsobem. Znamená, zabili jste Ferdinanda, tady máte přezdržku, jak řekl Švejk, nebo 9-11 a že jo, důvod k válkám, jako byli Irák a tak dále a tak dále. Takže to jsou podle mě jenom prostředky, ale já se asi moc zaplejtám, necháme prostor posluchačům na otázky radši. Já bych jenom dodal k tomu, co jste říkal o tom 9-11. Senátor Ventura s jedním televizním štábem točili dokumentární filmy, já jsem je viděl, právě o tom, o té akci, a dokonce objevili někde úplně mimo nějaký tajný sklad, bývalý vojenský sklad, základnu, která je opuštěná, a přes zavřené okno natočili zbylé a odvežené ty železné konstrukce, které zbyly na tom zbořeništi těch dvojčat.
A jasně ukazovali, že byly úplně rovně přeříznuté a to dokáže jedině látka, které nazývali termit. Takže oni dokazovali, že to byla řízená demolice a žádná letadla. Tak jenom k tomu tohle. A co se týče... Ano, máte pravdu, ten termit, hlavně tam byl, ta vnitřní konstrukce byla natíraná asi 3 měsíce předtím. Ano, přesně nějakou tak. Nějakou údajně izraelskou firmou, já nevím, jestli je to pravda, a tou termitovou barvou a jedině termitová barva, samozřejmě, když ji zapálíte, vám přeřízne kov rovně. Ano, se rozpustí v podstatě. Ano, jo? Je to tak. Takže, ale dobře, no, to všichni dobře víme, jak to bylo. No, tak. To už není ani konspirace. Spadnul building číslo 7. Ano. Toho nic nenarazilo. Že jo? Přesně tak. Tak další telefon, stíh se si prosím rádio a můžete hovořit. Dobrý večer, u telefonu Irena z Písku. Já vás zdravím a je pana Doležala moc zdravím. Děkuji. A chtěla bych se jenom zeptat, jestli pan Doležal něco o tom neví. Já jsem dneska zaslechla ve zprávách, že papež mění slova Otčenáše. Ano, je to jestli pravda. Jestli o tom něco víte, že se tady mění historie a že se mění ve školách učivo, to už je stará věc, ale že by se měnil slova Otčenáše, to už je nehorázno. Tak jsem se na to chtěla pana Doležala zeptat. A potom ještě poprosit, jestli by už opravdu mohl o tom CERNu někdy mluvit. Děkuju moc, jsem strašně ráda, že vás poslouchám. Mějte se krásně, naschledanou a jdu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou. Ano, je to pravda, jak vy jste taky říkal, pane Kapale, to jsme slyšeli, tady to ve zprávách proběhlo taky. A teď to víme, že papež, to je jezuita, že jo, František, tady... co dělá, jak jezdí, jak pomalinku. To je vlastně, jako jsou prezidenti jednotlivých států a nebo premiéři, který pomáhají tomu celosvětovému jednotnému řádu New World Order, tak i papež je protagonista, ano. Který pomáhá, ano, je. U věřících k tomu samému. Teď byl u muslimů, byl u pravoslavné církve, všude byl, je vyfocený, jak dává značku kornuta, jak dávali prezidenti ty dva zdvižené prsty neboli ďábelský znamení. Takže tam já myslím, že tady není žádná otázka nebo nejistota v tom, co má za roli. To je přeci evidentní. Teď existují fotky, kdy má kříž vzhůru nohama, který vlastně znamená, že to je luciferismus. Ano, a údajně, já jsem byl teda v podzemí ve Vatikánu, když jsme v 89. roce, já nevím, abych si nevymýšlel, já jsem tam byl v podzemí ve Vatikánu, já jsem měl tenkrát jsem viděl toho polského papeže Paula II. Jan Pavel II. Karol Vojtila, ano. Ano, Vojtěk. Vím, že jsme tam šli. Já teď si přesně nepamatuju, ale nás pustili jenom do dvou podlaží podzemních a myslím, že jich má 11. A v těch dole, podzemí, myslím, v těch dole, já nevím, v který části, myslím, že v pravý části, tam mají být prostě, kde se mají dělat luciferistické, satanistické obřady. V 11. tom posledním patře. Protože, jak všichni víme, určitě tak víte, že 3, 6, 9, 11 a tak dále jsou, některý z těch čísel jsou posvátná pro luciferismus. Ano, víme. Další dotaz. Nebo už jste, ještě něco, pane Doležale? Ne, v pořádku. Dobrý, takže tady nám píše. Dobrý večer, pane Kapale a pane Doležale. Chci se zeptat pana Doležala, jak to s tou vládou satana má nakonec dopadnout. Sice v Bibli se píše, že přijde doba, kdy živí budou závidět mrtvým, ale podle Bible bude satan nakonec poražen. Co si o tom myslíte vy? Děkuji. Eva Stišnova se ptá.
No, já si o tom můžu myslet, co chci, já nejsem vůbec rozhodující, že já jsem nikdo, v podstatě, kdo může o tom nemluvit. Je to pravdou, že je to napsaný. A já myslím, že to dopadne dobře. Tady, víte, jestliže je pravdou, a já si myslím, že je, ať v přeneseném slova smyslu nebo v opravdovém smyslu, to musel někdo stvořit. Jestliže se bavíme o Pánu Bohu, tak a stvořil to, tak a všichni víme, že vlastně Lucifer neboli Satan je syn odpadlý od Pána Boha, který dostane určitou dobu a sílu k tomu, aby vlastně přetvořil to lidstvo, aby vyznávalo Satana a aby dokázal svýmu bývalému otci Pánu Bohu, že on je ten, který může ovládat a může tvořit a může předělávat a konat zázraky. Ale v podstatě tohle všechno, i když je pravdou, tak stejně to musel někdo vytvořit, jako musel stvořit Satana, neboli Lucifera, tak je ten, kdo je časově neomezený a je vlastně vrchní. Já jsem jako jeden, z kterého všechno vzešlo. Takže i on vlastně tohle naplánoval, to znamená, myslím, Pána Boha, i on stvořil Lucifera a on programuje další příští vývoj. Tady jenom bylo nebezpečí to, co chce udělat, vlastně dosáhnout Satan neboli Lucifer, tu lidskou rasu natolik zmást, což se mu teď daří, já nevím, v 70% lidský populace zvládnou natolik, že dokáže tomu svýmu otcovi, že jsou lidi špatní, protože otec stvořil vlastně to, co je na zemi, jako lidi a tak dále, tu zem, tak chce vlastně dokázat, že on má tu pravdu a dokázat otci, že otec je vrong, neboli špatný. Ale přitom vlastně, když to vemete, tak ten otec to musí povolit. Jinými slovy, když chcete postavit barák, tak musíte na pevný základ. Ty základy tvoří barák. To znamená, že vlastně ten základ je tady ten Bůh a na tom všechno ostatní, co je nad, ať jsou to padlí anděle, whatever, co chcete říct, už je postaven na tom. Ale je jenom v závislosti na tom základu, protože základ, když ucukne, jako ze zemětřesení, kdyby ty základy se posunuly, co se stane, ten barák, všechno, co je vytvořen, se sesype a zůstanou v podstatě jenom ty základy. No, asi tolik. Tady máme jenom upozornění na odkaz, že meči vyzbrojení migranti táhnou na Evropskou unii. Je tady odkaz na YouTube a já to nebudu číst celé. Ten odkaz si tam můžete najít. Já jsem to taky čet, že ani ne tak jako meči, ale spíš mačetami. Oni se tady v Evropské unii, pane Doležale, se v každé zemi zakazují nosit nože i kapesní, které mají čepel delší 6 cm a přitom ti migranti nosejí ty půlmetrový, 3/4 metrový mačety a táhnou na Evropu a nikdo je za to nezavírá zatím. Takže uvidíme, jak to dopadne. Co vy na to říkáte? No, mně se líbí, jak vás ta propaganda rozložila. Co k tomu mám říct? Jako, když je to zase velice všechno jednoduché, no proto my tady máme zbraně. Na mě, když vytáhne někdo nůž, tak je po smrti. Jo? To, já nebudu uvažovat na tom, jestli má 4-centimetrovou čepel nebo whatever má, nebo nemá. Tak prostě, když uvidím, jako podívám se do očí a když vidím, že opravdu chce způsobit nějakou újmu na zdraví, tak vytáhnu a zastřelím ho. Já o tom nebudu uvažovat. A to je jako vlastně příklad toho, když uvědomujete si, jak vás vlastně v té Evropě zpracovali. Teď
že tam přivážejí, co to je, teď to není žádný nebezpečí, když jako je, oni tomu říkají nebezpečí, a to je uměle vytvořen nebezpečí. Teď oni nejsou, čím jsou nebezpeční, že běhají s mačetama, skáčou po stromech, nebo jako čím jsou nebezpeční, že znásilňují, jistě, samozřejmě tím jsou nebezpeční, ale tomu lze přeci předejí. Teď stačí, když se začnou lidi v Evropě bránit. A to je právě ono, pane Doležale, většina lidí v Evropě už je tou Evropskou komisí za prvé tak zbrblá, že se ani nebrání. Mně to připadá, že už jsou ty Evropani zdegenerovaní, že se nebrání. Protože já, kdyby na mě přišel nějaký takovýhle člověk a vytáhl na mě nůž, tak ho taky zastřelím. No jistě, samozřejmě. Protože se nenechám zabít nebo podříznout. No, ale to je normální, přeci normální ano, uvažování. To je přeci základ zachování biologického druhu. Každý zvíře se ano, tak brání. Samozřejmě. Ale oni nám zakazují mít zbraně. Oni chtějí tu Evropu mít bezbranou. Oni chtějí, ta Evropská komise, Evropská unie a vlastizrádné vlády většiny států v Evropě jsou výjimky, Poláci jsou výjimkou, Maďaři jsou výjimkou, ale i u nás máme vládu, která tady tajně podporuje migraci, i když tvrději na oko, že ne. Samozřejmě máte pravdu. Jak říkám, víte, současná doba, to je žijící podvod. To ano, je žijící, ano. To je organismus vlastně, to je jako plíseň. To je to už není, nic normálně nefunguje, jo. Je to, teď vemte, jak lidi třeba, to taky, a to je i tady, a to je i u vás, jak berou za bernou minci, když řekne něco, nebo vyjádří svůj názor, třeba herec nějaký, nebo velmi Hrušinskýho, kdokoliv. Přeci uvědomují si lidi, kdo to je herec, že je to vlastně typ falešného člověka. Protože k tomu, abyste se mohl vžít do role a napodobovat někoho nebo hrát někoho, tak musí, já nevím, to je můj názor, tak ten člověk musí být falešný, ten herec musí být falešný. Rozumíte mi? Protože hraje někoho, kdo on není. Jako někdo hraje statečného rytíře a přitom je zbabělec. A to samé je v případě těch herců. Takže lidi prostě nechápu tu logiku, že berou za mernou minci to, co řekne nějaký herec nebo syn nějakého herce a tak dále a tak dále. A bohužel zřejmě musí k tomu dojít, k tomu, k čemu pomalinku to směřuje, k pádu těch jednotlivých států, propadu všeho, co je cen k rozkladu rodiny a jenom, víte, já jsem nad tím tuhle uvažoval, pane Kapale. My třeba dva souzníme. Naše generace souzní názorama, činama, čímkoliv jinýho. U mladší generace a mladých, já téměř neznám lidi, kteří uvažují logicky, chovají se logicky a dovedou logicky přemýšlet. To znamená, že když nebudou moc logicky přemýšlet, tak se nebudou moc ani bránit. Takže, abych vám řekl pravdu, poslouchejte dobře, já si nemyslím, že když nás něco zachrání, že tentokrát to bude mladá generace, jako to bývalo vždycky v minulosti, ale že to bude muset být naše, máte, nebo malinko mladší generace, která zachrání buď to stát, nebo rodinu, nebo cokoliv to, protože my už víme a ještě máme jakýž takýž morální základ. To u těch mladých není. Ty znají jenom peníze a kariéru, whatever, nebo poslouchají herce, co řekne Hrušínský, nebo co řekne Novotný, starosta, tamhle, já nevím, kde to je. Takže s tím už se počítat nedá. Takže je velice důležitý, ale to zase odbočuju, nechci o tom mluvit, aby lidi, kteří jsou starší, tím nechci říct, že jsme starší, ale lidi našeho věku, dejme tomu, nebo přibližně, by měli, protože vím, že se ničí,
tím, že špatně jí, špatně pijou, o tom promluvíme příště, co dávají do jídel, co se tam dává do pití a tak dále. Ano, i do piva už vám. Takže to je jediné, když by měl být spolech jenom na tuhle tu starší generaci, se musí uchovat lidi zdraví a v dobrým fyzickým čejpu, neboli stavu. Takže stavu, ano. Takže proto bych chtěl jenom na okraj říci, že by bylo dobré, kdyby nad tím hlavně pánové se zamysleli a místo 20 piv k večeři začali trošku třeba cvičit začali být trošku soběstační, protože se budou muset, a už to dlouho nebude trvat, já počítám rok, dva maximálně, budou muset bránit, a to myslím i fyzicky bránit. Pane Doležane, vy jste řekl teď velikou pravdu. Mně je taky častým hostem sociolog skvělý, jeden z nejlepších u nás, Petr Hampl. On totiž říká totéž, že během následujících 5, maximálně 10 let se bude rozhodovat o našem bytí a nebytí. Může to být za 14 dní, může to být za rok. A ty mladí, že nejsou schopni se bránit. Takže on apeluje a říká přesně to, co vy. Já když jsem mu říkal v jednom našem pořadu, co já už jsem starý, on říká, ale na vás to teď je, na nás, na starších, je to, abychom se dokázali bránit a dokázali strhnout a přesvědčit i ty mladí, protože ti sami toho schopní nejsou. Takže toto říká sociolog Petr Hampl a vy jste potvrdili jeho slova teď. Ano, to je můj názor, který si myslím, že to prostě bude aplikovatelný do budoucnosti. Protože tady není jiná naděje, není nic jiného. Rozumíte mi, ne, že by byla mladá generace, jak jste to správně řekl, že se musí naučit, ale oni se nechtějí učit. Zase je to ten vlastně luciferismus, že ten satan vám podá ruku, sice jenom takovým způsobem, aby to vypadalo, ale jako vám pomáhá k výsledkům, ať je to cokoliv, práce, snažení a tak dále, tou nejsnažší cestou. Takže tím vidíte to i třeba v současném materiálním stavu, kdy ty mladí něco dostanou a vyhodějí to, už se nic neopravuje, auta už se pomalu opravují, všechno je nastaveno tím způsobem, co je starý nebo co už je to už je špatná, vyhodí se. A takhle uvažují i ty mladí lidi. A to je taky jeden z důvodů, když jsme se bavili o demonstraci a tak, že místo, aby se učili, nebo tak já neříkám, že já jsem se rád učil. V žádném případě jsem se rád neučil. Já jsem, pokud jsem mohl, jsem utek. Ale tak vím, jak ty mladí uvažují, ale už je to na takovém stage, v takovém pokroku, že já si nemyslím, že za současného stavu, kdy neprožili to, co my jsme prožili, je to možné zachránit. Prostě, jak jste říkal, tak je to prostě tak. My budeme muset být ti, kteří, pak, když se to podaří zachránit, tak my budeme muset něco udělat. Ano. Tak mám tady další SMS-ku. Zdravím, vážení. Vím, že se pan Doležal hodně zajímá o věci a témata, kteří mnozí méně znalí, považují za nadpřirozená nebo dokonce neexistující. Chtěl bych se ho proto zeptat, zda jsou pro něho známé pojmy jako psychoenergetická laboratoř profesora Kahudy a jestli neví, proč byla za Klause zlikvidována. Případně jestli zná jména jako paní Patočková ze Semil, páter Ferda ze Sušice, paní Kabatková, případně další nejen s léčitelskými schopnosti, ale i s jasnovidnými. Díky, Jirka z Pardubic. No, na to bych odpověděl krátce, protože já už jsem delší dobu, to znamená 30 let, já jsem venku, takže je bohužel tyhle ty jména mě nic celkem neříkají. Ale na to bych odpověděl, co se týče, víte, ono tady je třeba velkého pozoru si dáti. Protože
tomu se říká geonanci, myslím, abych to řekl správně. To je vlastně předpověď, ať je to, to byl třeba Tesla, jo, který dostal informace z jiný dimenze. To je vlastně v podstatě, o co se snaží i CERN teď, dostat informace z jiných dimenzí a tak dále. Tak geonanci, to bylo dřív, jestli jste viděli film Císařův pekař, pekařův císař, no ten Kelly se jmenoval. Ano, magister Kelly. Ano, který chtěl obživit Kolema. To bylo od jak živa. A to je to, co teď přebere, jsme se nedostali k CERNu zase, příště zase popojedeme kousek. Tak to je o to, co se lidi snaží celou dobu. A to je, na co se musí dát pozor, protože to jsou čtení karet, já nevím, psychotronika, cokoliv jiného. To je vlastně, je to vlastně způsob, jak získat informace, co bude v budoucnosti v nějakým slova smyslu. To je to, co to znamená. Dřív to bylo třeba, i ten, věřím tomu, že i ten Kolem s tím všem in the head, v hlavě, ve prostřed hlavy je pravda, v přeneseném slova smyslu, ale je. Je tady vždycky ta society, ta společnost, vždycky v ní docházelo k setkání té kladné, té andělské tváře, toho Boha a záporný, neboli satanismu a luciferismu. Dřív, když nebyla ta technika tak vyspělá, tak se snažili to dělat pomocí předpovědí, čtení budoucnosti karet nebo z kafe to dělají a tak dále, ale je to způsob taky geonancy. Je to vlastně způsob předpovědi, kdy ten člověk má schopnost se přenést nebo otevřít tu jinou dimenzi nějakým způsobem, buď to pomocí karet nebo čímkoliv, nebo meditováním, jako to bylo v případě Tesly, otevřít a dostat ty informace sem do naší dimenze. A ať jsou to informace o technice, jako v případě Tesly, nebo v případě, já nevím, jestli, že přeskakuju zase, jestli znáte Madame Blatlavsky. To je neznám, jeden, neznám. No, to je napsala hodně knih, je to vlastně teď jsem tam nedávno byl v knihovně, tam jsem o ní trošku zase něco, jsme o ní něco povídali. To bychom zabředli zase do systému svobodných zednářů. Ale víceméně, abych to zkrátil celý, tak je to vlastně ta všichni tyhle ty lidi, kteří se tím lezali, je to na hranici zase u těch lidí, ať je to u kartářek, u psychotroniky, u čehokoliv, je to na hranici, kdy můžou spadnout buď to napravo, anebo na levo. To znamená na zápornou levou stranu, nebo kladnou pravou stranu, anebo jak to vlastně kdo bere. To je takzvané, můžete i všechno vlastně, vy všechno můžete provádět v takzvaném zrcadlovém vidění. To znamená přes zrcadlo. Ale to je zase další složitý téma. No nicméně, co jsem chtěl říct, aby si lidi mysleli o lidech, který předpoví budoucnost, nebo jako o Teslovi, že byl geniální, to není z jejich hlavy. To zažádali o informace, které v podstatě dostali. A v tomhletom případě to bylo, že zažádali o informaci Lucifera. Tím myslím Teslu. Že? No. To je to pravda, protože já tady mám knihu Životopis Nikoly Tesly, četl jsem to a on opravdu, jeho spisy jsou uzavřeny ve Vatikánu a nesmějí být dany na veřejnost, protože on například uměl přenášet energii na dálku, věděl jak,
Nikdo neví, jak to dokázal, ale i existoval, a to je popsáno opravdu, to není žádný výmysl, na základě jeho výzkumů a objevů, tak se prováděl během druhé světové války ve filadelfském přístavu experiment Philadelphia a opravdu s magnetismem velkým a opravdu tam se dostalo do úplně hrůzostrašných věcí, ale to říkám, to bychom si někdy mohli popovídat. Pane Dožele, ano. Protože máme 10. hodinu pryč, tak naše velmi pěkné povídání končí. Za 14 dní se budeme věnovat už konečně tomu CERNu od začátku, ano? Můžeme vždycky, takhle, pane Kapale, ono je to tak široký téma, to lidi si myslejí, že dáme jednu přednášku, 10 přednášek, že to bude vyřešen. Ne, to je absolutně, to je téma, který můžeme řešit vždycky, dejme tomu 15 minutama nebo ano, každou relaci, protože to je furt v průběhu a je to tak složitý téma a má vliv absolutně na všechno, že... Ale tím, že ho budeme probírat postupně, ty vlastně, co jsem tím chtěl říct, kdybychom začali a řekli to lidem, jako něco jsem jim řekl, tak buď to tomu nebudou věřit, nebo budou hromadně skákat z mostu, vysvětlit a postupně dávat po menších lžičkách vždycky veřejnosti dohromady. Co si z toho vemou, nebo jestli tomu budou věřit, bude záležet samozřejmě na nich. Takže abychom se domluvili a pro naše posluchače, protože jich bylo hodně, tak příští za 14 dní, protože bychom se domluvili s panem Doležalem, že ty pořady budeme dělat každý obtejden, tedy každých 14 dní, tak se vždycky na začátek budeme věnovat, pan Doležal nám vysvětlí vždycky tu 15 minut přednášku o CERNu a pak se budeme věnovat dalším tématům. Souhlasíte? Můžeme samozřejmě v jakýmkoliv způsobem, ať se na to lidi můžou se na to zeptat. Víte, já nemám rád udělat jako přednášku, jako profesor poučuje studenty. Ne, to musí přijít organicky. To znamená, vždycky téma zabrousíme, jako jsme se bavili vlivu, třeba ta demonstrace. Ano, tam ano. Samozřejmě, jak jsme se bavili, tam nejen působí ale i působí vlastně elektromagnetické vlny, které tam jsou při těch demonstracích. O tom jsem se vůbec nezmínil. A to je pomocí vlastně výzkumu, který probíhá v CERNu. Nicméně se loučím, přeju dobré noci našim posluchačům a jak jste řekl, ano, budeme mít relace každých obtýden nebo každých 14 dnů. Dneska je 7. To znamená další příští 21. Džuna neboli června, další naše společná relace. Přesně tak, ve stejnou dobu, každý druhý pátek. Pane Doležale, díky, že jste si na nás udělal čas. Já doufám, že vám nevystydne oběd. Nevystydne, já žádný nemám totiž. Aha. Ale to nevadí, já ještě musím někam běžet. Jasný. Každopádně přeju dobré noci posluchačům i vám a budu se těšit na příští pátek. Já taky. Mějte se moc hezky a přeju hezký den. Dobrou noc. Tak a vám, vážení přátelé, přeju taky hezkou dobrou noc a ať se vám další pořady studia, teda Rádia Beta, já jsem úplně mimo Svobodného rádia a ze studia Beta se s vámi loučím. Po písnice předám vysílání dalšímu studiu. Dobrou noc. Dobrou noc.